Dobrý den. Dobrý den. Prosím, přejete si něco, pane? Děkuji, já hledám paní Filbasovou. Nazdar, Věro. Fuj, to jsem zalekla. To jsem jenom já. Bohušku, kde se tady bereš? No, to je takový tajemství zatím, víš? A koukám, ty máš masku, kostým, ty něco točíš, víš? Ale kde pak? Víš, tohle to je maska života. Tak to je vážně fantastický. Já vždycky za někým někam přijedu, ten má plno práce a já to pak za něj odskáču. Tak ty říkáš práci odskákat to? No pomůžeš kamarádce, já to všude o tobě budu mluvit, víš, a uvidíš, jaký seš pilný a pracovitý, řeknu. A uvidíš ty melouchy, jak se ti poženou. No, děkuju ti za reklamu, ale já jsem nepřišel hrabat listy, já jsem se tě přišel zeptat, jak jsi začínala. No to je jednoduchý, u vlasti Buriana. A kdy? Ty chceš vědět roky? Ale tvoje ne, jenom přibližně tak, kdy to bylo, víš? No dávno. Hrabej. Jo, budu hrabat, to jsem se toho dověděl. A to, počkej, to jen tak bez přípravy, bez školy? Rovnou. Ale přece si toužila, ne? Tak už od raného mládí. Ty seš poeta. Veď i v zimě. Za raného mládí. Tak teda vůbec ne. Ne? Za raného mládí vůbec ne? Ne. No a co jsi tam hrála, jako... Tak ten kus jste jmenoval Mušketýři z katakomb. A co jsi hrála, mušketýra nebo tu paní katakombu? Ne, takovýho poděsa, jako byly všechny moje role. Víš, Jero, mě pořád vrtá v hlavou jedna věc, to rovnou, víš? Já vím, každý nějak začíná, já taky začínal, že jo, ale přece si už, to mi nepovídej, už jako mladá holka si musela mít takový nějaký škuby, ne? A tak ty jsem vůbec neměla. Ne? Takže já myslela, že musím dělat to, co jsem se ve škole naučila, víš? Ty jsi chodila do reálky? Ne, do gymplu. A kde? V Plzni. V Plzni? Jo, zase jedna herečka z Plzně. Ale teď tomu rozumím, teď už mi to pasuje dohromady. Tak ty jsi se studenty si hrála v Plzni Ochotnické divadlo, že? To jsem vůbec přijel Burián a viděl tě a angažoval, ne? Tepak, vůbec ne. No tak, no to se tak dělá, že přijede ředitel divadelní a angažuje. No tak mě prosím tě, pro boha, řekni, na co tě vlastně ten Burián angažoval. No, asi to byl strašně odvážný člověk a svým způsobem dobrodruh. No ne, tak jak to bylo, doopravdy. No tak, můj strýček, víš, v Praze se dobře znal s dramaturgem Léblem v Burianově divadle. Julius Lébl? Julius. No tak to jsme doma. Teď ti zase já řeknu něco o sobě. Tak no. Julius Lébl, to byl můj první profesor v prvním ročníku na konzervatoři. Tak? No. No a prostě, tak ten Lébl, a to je tobě zima... Víš co, pojď dovnitř, do tepla. Já to stejně budu po tobě muset přehrabávat. Pojď. Věro, tak jak to bylo s tím Léblem? No tak já jsem měla obchodní školu, víš, a Lébl mě chtěl vzít do kanceláře. Jo, tak ty jsi měla nastoupit jako administrativní síla. No ano. Jenomže on mě potom řekl, že se ještě musím představit panu řediteli. Tedy Vlastovi Burianovi osobně, to mě hrozně zajímalo. Ty jsi ho viděla první v životě. Poprvé v životě. Co on? No tak nejdřív se mě ptal, jestli umím, kolik chceš cukru? No já ne, ale tobě dám, kolik chceš. Dva. Nejdřív se mě ptal, prostě jestli umím psát na stroji, stenografovat. Ano. A najednou mě strašně překvapil, že se zeptal, a nechtěla byste to zkusit na jevišti? Jen tak jako? Jen tak. A, No já mu řekla, že jsem ještě na jevišti nikdy nebyla. No ale prostě, no já to zkrátím. Dal mě roli, já se ji naučila. Už jen ty začátky, to bylo strašný, víš? Já věděla, co mám mluvit. Ale mě všecko překáželo, světla, napověda.
A pak jsem nevěděla, kdy mám mluvit. Já věděla co, ale nevěděla jsem kdy. To je špatný, pan herec, ten má vždycky vědět, odkud přijde, kam odejde, no, ano, ano. Co mluví, ke komu to mluví a po kom to mluví. No, to je, ale jak jste to vyřešili, tuhle tu svíze? Tenkrát jsem to nevěděla, ale kolegové, ty byli báječní, víš? Oni vždycky tichonce, to byl Marván, Šlegl, ten Hemr, a oni vždycky tichonce řekli teď. A já to řekla. A Burián? Je, ten vůbec ne. Ten říkal nyní. Ne, ten vůbec ne. Když jsem měla scénu s ním a byli jsme sami na jevišti, tak se najednou bylo ticho. On se na mě díval, přimouřený očička, a měl z toho hroznou psinu, jak v tom lítám, víš? A nebo on ti proved třeba taky něco jiného. Z ničeho nic. Zadupal. No já se lekla a utekla z jeviště. No, on měl na to aplaus, že jo? No, on měl pořád aplaus. Ale Věro, ty seš kuriozita, jak na to tak koukám. Ty seš kuriozita, poněvadž to jsem ještě neslyšel, aby se někdo stal hercem nebo herečkou v rámci omezení přebujelé administrativy. No, vidíš, to je unikát. Mně se to stalo. No. A byla jsi tam dlouho, Briana? Bohužel ne. Já jsem tam byla jenom rok, protože přišlo filmování. A to víš, to bylo, no já jsem třeba dělala dva filmy najednou. Elektra film dělal v jednom ateliéru a v druhém ateliéru dělal Nacionál film. A teď z Nacionál filmu čekali, až si odbydu scény Elektra. Tak já honem nahoru do šatny, převlíknout do druhého ateliéru, tam honem, zase z Elektra filmu přišli tam, do toho Nacionálu, zase čekali, abych si odbyla scény, já honem do šatny a zase zpátky do toho, takhle jsem dělala. Takový věčný kolotoč to byl. No ne, ale když v jednom dnu dělá dva filmy, taky to je, že jo? Takže to s tím divadlem nešlo tak dohromady. To nešlo, protože já jsem jich udělala asi 12 ten rok, těch filmů, víš? No a tím se vlastně dostáváme k tomu hlavnímu, Věro. Tak který si dělala první film, pro koho to bylo a kdo to režizoval, tedy režíroval, no? Tak ten film se jmenoval Alita v ráji. My jste měli ale tituly. A režíroval to Sviták. Jak jsem říkal, titul je moc hezký, ale já ti nevím. Buď to jsem ten biograf neviděl, nebo se na to nepamatuju. A víš, že já už taky ne. No bodeď by jo, kdyby si měla pamatovat všechny ráje, kterýma jsi prolezla. Ale počkej, Bohoušku. Kdyby jsi chtěl, já bych ti ukázala docela jiný ráj. Ty myslíš restaurace a jídelny, viď? Ráj. No na druhém jsem oblíknutej, podívej se, to je spíš tak turisticko-lyžařsko-kristiánkovský. Ale do toho ráje, který já ti chci teď ukázat, seš úplně přesně oblečený. Pojď! Tak ty si, jak na to koukám, přesedlala na ráj divokých zvířat, viď? To je můj koníček. Koníček? Já bych řekl, spíš jelen, ne? Takovej trošku s omlácenýma parohama. Nebude se toho bát. Zkus to jí takhle jako přivábit. Tak počkej, já se pokusím. No, neboj se. No vidíš, tobě nevěří. Tak proč si prvé říkala, že koníček? No já myslela koníček jako hobby, víš? Aha. Já mám ráda přírodu. Tady je tak krásně, víš, a ten vzduch a všechno. Jo, ty taky dostáváš lepší barvu. Jsi si něčeho všimla? No, není to otrava kyslíkem? No jestli ne, tak to se do večera umeje, to buď klidná. Takže kdybych se tě já zeptal, kam jezdíš na prázdniny, tak to by byla úplná pitomost, viď? No určitě, určitě, kam bych taky jezdila. A aby jsme se vrátili k tomu původnímu tématu, kolik ty jsi, Věro, natočila těch filmů? Kolik jsem jich? No tak, počkej, 80 nebo 90, já to... Tak některý ty filmy bych znal, víš? No, kdy já se tenkrát dostal do biografu, když jenom když to bylo na režii Přístupno nebo Na černo, to víš, já byl dítě tenkrát. Ty lháři. No to máš za to skrabování toho listí. Tak ale ty filmy si stejně zopakujeme, jo? No dobře, no, jestli víš, který, tak tak počkej, pověd. tak to byla Uličnice, potom Slávko, nedej se, Falešná kočička. Pozor, straší. Ty jsi říkala, že tu nic není. Jo, tak to byl název, jo? Ano. Vy jste tenkrát točili pěkný biografy. A nebo, počkej, jak se to jmenovalo, ty Děvčátko z venkova. No, Děvčátko z venkova. Ano, správně. A s kterým režisérem jsi dělala nejradši? Tak já jsem dělala se Slavinským, s
fričem, s čápem, s lamačem, když přijel k nám. A který svůj film pokládáš za nejlepší? Je, tak ten jsem ještě nenatočila. Ty jsi ve filmech taky zpívala, viď? No, dá-li se tomu tak říkat, tak ano. To je strašná psina, já. Když jsem hostoval v Karlínském divadle, tak oni neříkají, jako my hrajete zítra, oni se ptají, zpíváte zítra. Ano. Já jim odpovídal, no, když si to tak chcete vykládat, tak prosím, tak teda zpívám. já se ale pamatuju na jednu písničku. To není možný, že se pamatuješ? No, vážně, na jednu se pamatuju. Jo. To byl takový šlágr tenkrát. Ale já nevím, z čeho to bylo. Já mám 9 kanárů, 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 ty mě nejdou do páru. No teď, no. Ne a ne a ne. No vidíš, z čeho to bylo? No z Uličnice. No co bys taky ty jinýho mohla hrát, než Uličnici, to mě mohlo napadnout. A vidíš, jak to teď fungovalo, he? Fungovalo. I po letech. Ale teď ti položím takovou obligátní redaktorskou otázku. Co máte ráda, co máte nerada? To je blbý, viď? Strašně. Tak něco originálnějšího, co máš nerada a co máš ráda? No tak, já mám ráda hezké obrázky, já mám ráda legraci. To obojí bych měl taky. Sympatické lidi. To taky, jenom že se málo kdy s nimi potkám. To já taky. A pak tady tu krajinu kolem. No ta Vilka je posazená báječně. Na tvém místě bych se odtud vůbec nehnul. Však já taky ne. Ale jestli pak víš, že je to Vilka s hereckou tradicí. To nevím. Tady totiž ta patřila paní Růženě Naskově a jejímu manželovi, malíři Františku Naskemu. Jo, já věděl, že oni byli v Ládví, ale to je přímo ta Vilka, jo? To je přímo ta Vilka. Takže Naske tady maloval. Tady ne, ale nahoře v ateliéru. Tak tady jsme vlastně na slavném místě, viď? Tady Naske maloval. A teď to maluješ ty? Ne, tak podívej se. Tak tohle to je paní Růženka se svým manželem. On ji často maloval, no, víš? Ale to jsou to hrozně mladí, ještě počkejte. No, úplně to je. No, 1916. No, vidíš, jak je. Dvojportrét. Ano. A tohle je, prosím tě? Tohle to je dívka v zeleném. To se tak jmenuje jenom, se tomu tak říká. Nevím, kdo stál modelem, to nevím. No, to je 24 tohle. A tadyhle to? A tohle to, to už je z pozdějších let, to je mlynářka. 41. To je moc. To už má úplně jiný styl, viď? Uh-huh. Tak pojď ještě. Tak a tadyhle, tady je krásný výhled, odtud vidíme až na Konopiště. Kam? No, dneska ne, dneska je mlha, to jsi měl přijet v létě. Tak pojď si sednout, pojď. My si tady s manželem taky někdy sedneme, víš? Napijeme se trošku vínečka, díváme se do šeřící se zahrady a někdy ne, se ne, promi... Ne. Já mám to svoje, víš, tu bylinku, co jsem si koupil v obchodě. Ale já ti naliju, počkej, já ti naliju. No, a taky si tady promítáme filmy. Počkej, to mě zajímá. To mě zajímá. Jak to je s tím promítáním? No, promítáme si tady filmy někdy. Aha. A máte v rodinném archivu nějaké filmy s tebou? Tvoje filmy, myslím. Ano, tamhle ve skříni. A tady je promítačka. No, jestli chceš, tak si posluš. No, hrozně rád. Tak to jsem zvědav, co jsem to založil. To je Andula vyhrála. No přece mě nebudeš věčně zapírat, když jsem tvůj brácha, ne? No snad si nemyslíš, že to jednou Pavlovi neřeknu, ale až se to hodí, to jí to prozatím nejde. Jen se nedejte vyrušovat. Pavle. Pavlíčku. Pusť tě, pusť tě. A dílo si na pokoje. Pozvejte, vy. Klukujete. Když se ještě jednou opovážíte sem přijít, tak bude o jednoho holiče míň. Rozumíte? Jak vás to mohlo napadnout? Tak mluvte! Pane, já... Mlčte, nebo se přestanu ovládat. Pavlíčku. Ty taky mlč. Pusťte mě, pane, k němu škrtíte, já za nic nemůžu, Andula je moje... Co, jaká Andula? Ta Andula, naša Andula, vaš Andula je naša Andula, Andula je moje sestra. Přesně je to pravda?
Ano, Pavle. No, Mohduši, tady je výuční list s mým ctěným jménem. Tak tohle je můj švagr, jak já k tomu přijdu. No, Tonda Mráček, VR. Počkat, teď už tomu rozumím. Tak já třeba přijdu jindy, pane švagr. Proč jsi to udělala? Totiž já ho navedla, aby si hrál na zamilovaného. Víš, já jsem chtěla vzbudit tvůj zájem. No, a když jsi tě vzal, co? Ne, Pavle, s tím jsem vůbec nepočítala. Měla jsem tě jen ráda. Což pak by si s něj napřiml mě takové chudinky mezi těmi ostatními. No, já jsem hezký nalít. No počkej, to si spolu ještě vyřídíme ty uličníku. Uličníku. Mám tu pro milostivou paní Hakenovou nějaké peníze. Ta bydlí teď na Vinohradě. Paní Andula Hakenová? To jsem já. Okamžik. Haló? Ano, je doma. Prosím, přepojím. Je to 16 poukázek po 1000 korunách. Jak se mi dařilo? Děkuji, bylo to krásné. Ano, teď jsem opravdu šťastný. Gratuluji. Andula je opravdu hodné a hlavně bystré děvče. Byli jsme s ní vždy velmi spokojeny. Počkejte, teď mu to dám. A propo, dostala vaše paní už od nás ty peníze? Jaké? Totiž, abyste rozuměl, Andula se s námi vsadila, že vás dostane a taky vás dostala. Ano, vyhrála celou sázku a vás k tomu. Pavličku, odpust mě to, teď můj bratr přece... Na tom už nezáleží. Tak co už zase máš? Co ty peníze? Ty víš, to jsou... Já vím, to jsou peníze, které jsi vyhrála v dobročinné loterii. Tu jste uspořádali na důvěřivého hlupáka, když se jmenuje Pavel Haken, co? Co myslíš, že jsi mě vyhrála někde na pouti, ve střelnici, jako sádrového panáka nebo opičku na gumě? Pavle, nemluv tak. Jedno ti mohu říci, docela pravdivě, že to největší zklamání mého života. Aspoň teď pro tuhle chvíli mám dojem, že bych ti už nikdy nemohl věřit. To znamená? Konec. Pavle, ty mě vyháníš? Kde jste koupil tyhle pavučiny? Vždyť je to šmej? Tak tohle to bych znal, to je falešná kočička, viď? Ano. Co s tím děláte? Já jim to teda řeknu, ale nesmějou se. Já bych prodala víc, kdybych uměla počítat. Vy neumíte počítat? No, neumím. On mě fotr neposílal do školy. My jsme byli každou chvíli někde jinde. Popadlo to, já bych se naučila počítat, ale nejdřív musím umět číst. Jakže? Vy neumíte číst? A měla byste opravdu chuť k učení? Soupavo, chuť by nebylo. Já by jsem se učila od rána do noci. A to by se fotrovi perutě měli dobře. Perutě? Co je to? No, perutě. Ruce. Přískal by mě. Perutě. Hezký termín. A teď mě řekněte, co by vám bylo milejší? Kdyby vám někdo dal 10 000, anebo kdyby vás naučil číst, psát a počítat? Prosím vás, neštěbetejte takový hlouposti. Neštěbetejte. Hezký termín. V lepší společnosti se říká neblbněte. Myslím to docela vážně. Hej, prosím, odpovíte-li mě, odkoupím všechny vaše kaníčky. Vážně? A je to sichr? Ano. Tak jak je ta hádanka? Po čom bych jako dřív šmátla? Kdyby mě někdo dal 100 000? Pardon, řekl jsem 10 000. A nebo kdyby vás všemu naučil.
To by jsem se raději učila. Peníze se rozfofrujou a vědomosti zůstanou. A když budu něco umět, tak si peníze můžu vydělat. Prosím vás, slečno, posaďte se na okamžik. Já jenom něco řeknu hospodyni. Ahoj. Prosím? Správně. Ahoj. Milost, pane, pan vnuk, mladý pan vnuk, je zde, už jsem ho přived. Tak tohleto jsem zřejmě v mládí přehlédl, co to je. No to je přece pozor straší. Dědečku, můj drahý dědečku. To je radost a jak báječně vypadáš. Takhle jsem si tě vždycky představoval. Takového dobráka boubelatého. Dávej sem za námi. To je radost. Totiž, když se tak na tebe přesně podívám, mám přece jen dojem, že jsem si dědečka představoval poněkud jinak. Spíš tihlejšího, s bílým knírkem, spíš jako je tamhle ten pán. Vy byste mohl být mým dědečkem, to by bylo něco. Ale vždyť jste to vy, že ano. Samozřejmě, že jste to vy. Dědečku! A tamhle ten pán chtěl být mým dědečkem? To nepadá vůbec v úvahu. Tak to z té komedie. Jsme tady na zámku, anebo v Tingle-Tanglu? Jak se jmenuješ? Zdeněk. Stůj rovně. Prsa ven. A tady si vezmi šňupec. Do nosu? Do nosu. A to je všechno? Ven! Ten nám to řek, to už víme dávno. A jestli pak víš, co je tohle? To nevím. No to je Slávko, nedej se. Dále, dobré jítro. Ale pro mě je to spíše špatné jítro. Takhle se chová moje dcera? Dává si dostaveníčko s mladým mužem ve svém pokoji? Ale promiňte, já jsem si žádné dostaveníčko nedávala. On tam vlezl sám. Mlčte, sám. A nač pak tedy studuješ se strýcem Ambrožem knihu slušného chování? Jak pak se v takovém případě zachová mravné a slušně vychované děvče? Já nevím, my tak daleko jsme se ještě nedostali. Tak, ale já doufám, že vy víte velmi dobře, jak se v takovém případě zachová mladý muž ze slušné rodiny. Já nevím, Mlčte. Až skončíme přednáškové turné, oslavíme zasnoubení i svatbu v úzkém kruhu rodinném. Tak. Doufám, že budete mít Miroslávku rád. Ale milostivá paní. No, říkejte mě, milostivá paní, říkejte mě, Matinko. Prosím, pane továrníku, je tady to dítě. Jaké? Sirotek. Ruku líbám. No tak tohle to známe zřejmě oba, viď, to je uličnice. Prosím tě, kolik ti to bylo, 14? Ne, 18. To byl jeden z mých prvních filmů.
Zase se mi to přešmyklo. Ono je to těžký. Ty jsi ta Věruška Květová. Ano, prosím. A to ty jsi ten můj strýček? A zatra. A to jsem já. Tak tě pěkně u nás vítám. Ruku líbám. Ne, ruku ne. Můžeš mi dát pusu. No. Tak. Tak tady je tvůj bratranec Jiří. No, Věruško, co pak? Mně nepodáš ruku? Ano, no. Na. No jo, tak. A to když jsi můj bratranec, tak si budeme tykat, viď? No ovšem. A ty? A tady je sestřenice Besi. My budeme jistě kamarádky. Ty jsi tady z těch všech slečen nejhezčí. Ty už umíš taky lichotit. A Věruško, tak jak pak se ti to jelo? Co? Děkuji, stričinku. Jelo se mě krásně. Já. Jedna paní tam měla pejska a já jsem se s ním pořád hrála. Ten pejsek měl blešky, víš? Asi. Velmi sympatická dívenka. A do které třídy už chodíš? Já jsem, prosím, chodila do první měšťanky, potom jsem chodila zase do první měšťanky. Ty jsi propadla? Tak, Věruško, tady je tvoje nová tetička. Jej, já myslela, že je to babička. Tak není takové dítě pro radost. Já myslím, že ji budu mít za 14 dní dost. Tetička! Lize, ona mě už škodí, jdi pryč. Tak dost. Jdi pryč. Tak. Věro, jaký máš pocit, když se díváš na nějaký starý film, ve kterém jsi hrála? Strašný. Opravdu strašný. Ale já myslím, že to má každý herec. No já myslím, že každý civilista, když se třeba dívá do rodinného alba. No dobře, ale v tom pohybu je to horší. To máš pravdu. No tak kino skončilo, já si sednu zase na svoje místo. Když tak vzpomínáme a povídáme, s kterými partnery jsi hrála a na které ráda vzpomínáš. A víš, Bohoušku, že já nevzpomínám, já nemám čas. No možná, až přijdu do důchodu. Tak já potom přijdu. Já ty potom pak přijdeš a možná, že si na něco vzpomenu. No ale kdyby tě to zajímalo, tak možná, že bych jednu vzpomínku měla. Tak tohle to mě budeš muset dopovědět až v divadle v šatně, poněvadž jak na to tak koukám, tak jsme na nejlepší cestě prošvihnout zkoušku. Teď vážně, já jsem se tě zapomněl zeptat, jaké máš přání. No tak, aby bylo v divadle a ve filmu víc humoru. Protože tohle koření není nikdy dost. Úplně s tebou souhlasím, nemám co bych dodal. Tak pojď.